vítám vás tady u naší společné lekce tentokrát. Dali jsme dohromady kytaru, ukulele a bicí tady náš kachon. Zahrajeme si společně písničku Hvězdáře od skupiny UDG. Jsou tam tři jednoduché základní akordy. Poprosím, postupně holky nám ho zahrajou. Prvním akordem je akord D-dur. Tak. Potom tam máme akord A-dur. A poslední akord, který v této písnice hrajeme, je akord G. Tak. No a protože rytmus máma, táta, děti, čtyřčtvrťový, se hraje úplně stejně na ukulele i na kytaru, tak si tuhle písničku můžeme teď zahrát společně dohromady. No a my si předehru k této skladbě budeme hrát dvakrát D, dvakrát A a čtyřikrát G a potom začneme zpívat. Tak, můžeme? Raz, dva, tři, čtyř. Ještě pomalec. Já odťukám dvakrát rytmus a pak se přidáme. Doufám, že jste si s námi hezky zahráli a zaspívali a my se asi vemčíte na příště. Ahoj!